měli jsme tady mít ze Sekirem nějakou přesnost střelby, která bohužel kvůli tomu podmínkám to úplně nevyšlo, ale teď vidím tenhle, tak mě to docela mrzí. Naštěstí jsme to vykompenzovali nějakou autogramiádu. Kvůli tomu počasí se to trošku zkomplikovalo, ten let je hodně rozbředlej a snad to vyjde někdy jindy. No. Jsem rád, že mám tu možnost se tady porozhlídnout a určitě to je zajímavý i pro ostatní lidi a jsem rád, že vlastně si ty lidi sem přišli pro ty podpisy od nás. Překvapivě docela byl zájem, bylo tady hodně lidí, takže aspoň, že jsme mohli dát tu kartičku.